Tak a s naším stavem jsme se dneska vypravili natočit rozhovor s Michalem. Michale, co si myslíš o práci bílých rozdělávačů ohně v Africe? Ano, názor je celkem jasný. Fandím. A Michal si hodlá dneska umýt nohy. Dneska ne. Tak až zítra, anebo někdy v příštím životě. A co našel stateční? A chabří rozdělávači ohně. No já si osobně myslím, že bílí by vůbec rozdělávat oheň neměli, proto já jsem si vzal černé tričko a tady Petr má aspoň černé ruce. To je hezké. Podporu černým bratrům. Přesně tak. Ano, práci pro naše známé. A kolik masa dneska zežereme? Tak. Čest? Tak určitě. A chceme to zase kurvit přílohu, anebo tentokrát je kurvit přílohu? Tak Masajové říkali, že dvě krávy, ne, zežerou dva, ne, tak dáme tři. Ale vzali jsme jenom 5 kg masa. Myslíte, že to bude pro 6 lidí stačit? Teda 5 lidí a pro ně? Tak jako pravda, že nevím, kolik váží masajská kráva, že jo, takže... Tak, Michal má pěknou kuřbu. Michal a kuřba v Africe. Michalova kuřba v Africe.